Omlouváme se za spoždění vlaku. Vlak LE číslo 1364 Leo Express společnosti Leo Express ze směru Karviná hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 19 hodin 19 minut bude na svém příjezdu asi 80 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Train delay announcement. The train LE 1364 Leo Express of Leo Express Company from Karviná scheduled arrival at 7:19 p.m. is about 18 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train.